Za oponou terora války je nová knížka vynikajícího spisovatele literatury faktu pana Romana Cílka. Já vás vítám. Tuto knihu vydává naše vojsko a jsou v ní obsaženy 4 příběhy. Pane Cílku, které to jsou a koho se týkají? Tak ty knížky, respektive ty příběhy, naplňují takové to moje celoživotní krédo, že se snažím v těch velkých dějinných událostech najít silné lidské osudy a lidské příběhy. A dokonce si myslím, že ty příběhy ve všech svých souvislostech a dopadech vypovídají o válce, teroru a vůbec dějinných událostech někdy víc než souhrné encyklopedické práce. Jsou to 4 příběhy velmi různorodé, i různorodě jsem k ním sbíral materiál a seřadil jsem je chronologicky. Je to vlastně příběh, ten první příběh se dotýká prvních let nacistického teroru v Německu, naprosto už bezzákonného zatýkání, týrání a zabíjení, vysloveně těsně po hitlerovském převzetí moci, to znamená roky 1933-1934. A je to vyprávění o ženě, již při tomto teroru zavraždili manžela, ona později emigrovala. A v Americe až v 60. letech se dostala k materiálům, kde zjistila a vypátrala v podstatě toho, kdo byl příčinou toho, že ten její muž v tom věznění pod úděsným terorem spáchal sebevraždu. A ona se přes rady svých lékařů a přátel vydává do Evropy a koná se v Hamburku proces s tímto člověkem, který byl zřejmě přímo vinen smrti toho, že donutil velmi brutálním terorem donutil k sebevraždě jejího manžela, což byl takový liberálně konzervativní žurnalista a politik. Se ve dvou příbězích přenáším do našeho prostředí a líčím 2 případy Frémových vražd u nás, k tím už došlo, těsně po nástupu taky nacismu k moci, to znamená v 33. roce zavražděním profesora Lessinga v Mariánských lázních, což byl německý židovský filozof, který se sem uchýlil a byl zabit v srpnu 1933 ve Ville Edelweiss v Mariánských lázních. Tenhle příběh byl kdysi už se v takové částečné podobě zpracoval a byl podle něj natočen film Výstřely v Mariánských lázních. A navazuje na to velmi dramatický příběh z roku 1935, kdy německý emigrant inženýr Formis, takový technický a radiotechnický genius, utekl před nacisty, sestrojil vysílačku z naprosto minimálních součástek, které nějak pozbíral, kde si tady po obchodech skoupil a instaloval si v hotelu Záhoří poblíž Slap černou vysílačku, která neuvěřitelným způsobem s těmi relacemi pokrývala značnou část nacistického Německa. A vstupoval do různých, i uměl vstoupit do říšských programů, ironizoval je, polemizoval s nimi, takže samozřejmě byl velmi jako trnem v oku těm vládnoucím lidem v Německu, takže prvně šli diplomatickou cestou, to se nepodařilo ho vypátrat a tak se bylo vysláno komando vyslovených zabijáků, mezi nimi byla jedna žena, která nebyla zcela zasvěcena do tohoto úkolu, co se má stát a ten pan Jean Forbes byl v tom hotelu Záhody zabit a ta vysílačka zničena. Mimochodem šéf tohoto komanda byl muž, který spáchal řadu věcí, byl takový osobní specialista Heidrichův na zvláštní úkoly, pověřený z toho Sicherheitsdienstu bezpečnostní služby SS. To byl muž, který později tou fingovaným přepadem vysílačky v Blivicích dal vlastně start ke druhé světové válce a podílel se i na záležitostech týkajícího se
týkajících se německého útoku na západ, který inscenoval únos dvou britských zpravodajců z pohraničního města Vadlo na holandsko-německých hranicích. Takže to byl takový velký eso a to zabití Forbise tady u nás na našem území byl takový jeho první zkušební kávin. To je příběh, o kterém bych jednou toužil, kdyby se spodobnil nějakým způsobem. Už jsme byli občas trochu blízko, Jiří Svoboda o to měl, režisér Jiří Svoboda měl o to veliký zájem, ale už teďka jako dělat domovou záležitost je poměrně drahý, takže to narazilo na peníze, ale to je takové toto drama, o kterém přítel Arnoš Tlustý, který byl v redakci Vojáka, když jsem tam věci nastupoval jako mladičky vytřeštěný novinář, tak o tom vždycky říkal, musím citovat, vy všichni víte, jak mluvíval Arnoš, říkal, ty bejku, to je hollywoodský téma, to je hollywoodský téma, jo. A říkal Arnoš, to je takto zahraničí v té Americe, to bylo v té době, ještě přednášel ve Washingtonu, no nezařídil samozřejmě, ale je to téma, prostě osamělý muž, který z malého českého hotýlku vysílá do Třetí říše a přijede ho zabít komando, jehož účastníkem, pravděpodobně nevědomým, byla milenka toho hlavního aktéra, je krásná ženská, jo. Takže jako téma je to takový silný, že jo, teď ještě to bylo v takový odlehlý krajině. Oni, jim se podařilo šílenou jízdu přes celý Čechy, bylo to v zimě, v lednu 35, šílenou jízdu přes celý Čechy. Oni se dostali na německou půdu, ty pachatele, ještě dřív, než vůbec to bude zapadli v hotýlku, u dneska samozřejmě zatopeným Slapskou přehradou vůbec bylo nalezeno tělo toho inženýra Forbise. A tak je tak vždycky život zajímavý, tak se mnou teďka spojili takový radiotechničtí a současně potapěčtí nadšenci, který mi úplně sugestivně vyprávěli, že se stoupili samozřejmě až k tomu hotelu pod vodou, že? Protože teďka, když se zaplavovalo, tak se muselo zbavit všechno, co bylo volné, dřevo spálit, odvést, ale ty stěny zůstaly. Říkali, že to byl zvláštní pochod, že procházeli tím stále stojící torzem toho hotelu a říkali si, tak tohle byl pokoj Forbisův a tohle byl pokoj, kde bydlel ten Naujox, jmenoval ten šéf ty zabijácké skupiny ze Sicherheitsdienstu. To je takový velmi zvláštní pocit, 20 nebo havziru, 20 nebo 30 metrů pod vodou. Čtvrtý příběh je přímo z války, kdy muž, který se po válce velmi vypracoval, byl to odborník na městské komunikace, na prostě architekt takový vysloveně vizionářský, úspěšný, stavěl města to, k němu dolehla jeho minulost, kdy jako kapitán Wehrmachtu nechal zastřelit bez soudu některé italské zajace, kteří mu při ústupových operacích ve Francii v podstatě překáželi, protože se bohužili a nechtěli pracovat. Takže rozhodl takový krátký proces a pak ho jediný z těch Italů, který přežil, si našel svědky a dostali ho před soud. A byl to velmi zajímavý proces, protože oba ty případy, co se odehrály v Německu, byly takový zkušební procesy německé justice. A já nejsem zrovna milovník v německé justice, protože mě popravili tátu za války, ale je fakt, že oni ty justiční záležitosti dotahují opravdu do důsledku, že jo, jako i když někdy ty rozsudky potom jsou jiné, ale vidíte, že tam přitáhnou nemohoucího 90. starce a je nad ním vynesen ten aspoň morální rozsudek, nebo aspoň dojde se k nějakému závěru. Takže v obou případech to byl proces, který byl takovým jako precedencem. První, jestli lze postihnout minulost po 30 letech, to byl ten případ té smrti v 33. roce, a po druhé, jestli lze po letech postihnout ve složité frontové situaci prostě individuální rozhodnutí důstojníka o zabití v podstatě nikoli ve válečném střetu, ale jako v podstatě dá se říct hromadnou popravu. Takže já ti naplňuji to, co celý život říkám, že mě zajímá ten mikrokosmos těch lidských osudů v tom makrokosmu, těch velkých dějinných událostí, kdy často ty detaily, a to už bych se opakoval, svou silou překryjí ty základní fakta.
období před druhou světovou válkou a její průběh byl mnohokrát zpracován a zdálo by se, že už nic nového se nedá objevit. Já bych se teď třeba zastavil u toho inženýra Formise. Vy jste už o něm napsal knížku Výstřely v hotelu Záhoří. Výstřely v hotelu Záhoří, ano. A dalo se ještě něco nového vypátrat a jak vůbec jste pracoval, kde tyto nové dokumenty se dají získat? Dohledával jsem další spisy, protože přece archivy se časem... Já když jsem začínal s těmito věcmi, tak jsem dostihl ještě pár žijících pamětníků. V tomto dohledávání už je spíš jenom v té listinné oblasti, takže nikdy neudělám jakousi reedici někoho, něco mechanicky vzít, reedici toho, co jsem kdysi vydal, to by nebylo ani fér, ale stále dohledávám další a další se mi podařilo, například četnické spisy byly velmi důkladné, s takovou, tím, že to řešilo třeba tu smrt, podle se řešila policie a četnictvo, že to základní dělení bylo, že četnictvo řešilo venkov a policie město, ale tady se to prolínalo dohromady. A ty četnické dokumenty, které se zpracovaly až postupně, jsou velice důkladné, jdou do ohromných detailů, až fascinující. A skládám si potom ty věci, které na to nějakým způsobem navazují. A ještě názorněji se mi to podařilo, to byl takový příběh, já ho říkám na besedách, on je takový trošku až košilatý, jak jsem napsal toho Theodora Lessinga. Já jsem se v té době, těsně po té, co jsem nastoupil do vojáka, začal jsem psát, jsem se velmi rychle oženil a pak jsem se taky velmi rychle rozvedl, jak to tak v životě někdy bývá. A na svatební cestě jsme byli v Mariánských Lázních. A jelikož ani na svatebních cestách nelze pořád dělat to, kvůli čemu se na svatební cesty jezdí, tak jsem se vypravil do muzea jako mladý, nadšený, začínající novinář. A tam byla taková vitrínka malá, že prostě 30. srpna 1933 byl zde ve Vile Edelweiss, v tomto městě Vile Edelweiss, zavražděn německý antifašista profesor Theodor Lessing. Takže jsem se vypravil za ředitelem toho muzea, řekl to je pohraničí, tady už se ten kámen na kameni nezůstal, už se k tomu nedá dohledat. Já jsem se takový zběsilý novinář, který se tím vypravil, já jsem sehnal, než jsem napsal tu knížku kdekoho, každého četníka, každého hostinského. Prostě osazenstvo té Vile Edelweiss, to patřilo židovské obci a byl to takový letní tábor židovských dětí. Sehnal jsem tu dámu, která tam tehdy toho hospodářila, byla to manželka pozdějšího předsedy Rady židovských náboženských obcí, pana Ermana. Prostě podařilo se mi to poskládat skoro po hodinách a po minutách, jak probíhalo to vyšetřování. I dokonce potom po té válce, kdy oni šli potom, ten jeden zřejmě z těch pachatelů, tam byli dva, přistavili žebřík v zadní části Vily a zastřelili z toho žebříku, byli tam zřejmě, aby se vzájemně kryli, tak stříleli oba. A ten jeden padl zřejmě za války a ten druhý potom se vrátil drze do Mariánských Lázní, změnil se jméno a byl dopaden, takže měl soud. A vysloveně jsem i včetně jeho odseděl si něco a pak byl vyhoštěn do Německa, takže jsem získal jeho posudek z vězení ve chvíli, kdy byla taková kolem v těch 60. letech byly ty velký, nebo ke konci 50. let ty velký vyhošťovací akce těch německých věcí. Takže se to poskládal po tolika lidech, ať už byli tady, nebo aspoň korespondenčně směrem ven, že to prostě člověk má pocit, že se dotýká té doby, to je, kdyby v té době někdo řekl, že mi tu knížku nikdy nikdo nevydá, tak stejně bych asi zatím šel, to už je posedlost, jakože, to je fanatismus, jakože, takže a takhle napsaný i ten Formis, že třeba tu cestu těch pachatelů od ubytování v hotelu, kde byli večer, v kterém baru s tou svou milenkou odbyl, kde se ubytovali ve Štěchovicích, jak potom měli na slapy, jak se chovali k sobě ten pár, potom si přivolil ještě toho pomocníka na ten vlastní akt. Takže to je taková mravenčí práce, která se potom zúročí a někdy třeba se ženu někde po spoustě kilometrů za někým, kdo mi tam posílte jenom ten malinký kamínek do té mozaiky, ale já v něj stojím, já ho jako chci.